Senior Point je kontaktní místo určené pro seniory, kteří zde naleznou různé druhy služeb. Zejména se jedná o služby poradenské. Tento servis je zde poskytován zdarma. V Písku Senior Point sídlí už 5. rokem v budově divadla Frání Šrámka a jak sdělila vedoucí Senior Pointu Helena Titlbachová, je místními seniory hojně navštěvován. A co zde nejvíce hledají? Tak jsou to převážně právnické záležitosti, které chtějí seniori řešit a neví, na koho se obrátit. Co se týče třeba bytu, ale také řeší domácí násilí, řeší různé poplatky, nedoplatky, exekuce a tak dále. Takže většinou v té právnické oblasti, ale jsou to třeba také informace, které podáváme v takových základních běžných životních situacích, jako například, kde sehnat těsnění do trouby, nebo kdo opravuje pračku, nebo jak se dostat do Českých Budějovic nejpohodlněji, nejrychleji a tak dále. Ze zdravotního hlediska taky doporučujeme třeba navštívit, nebo dáváme kontakty a adresy na psychology, na lékaře a tak dále. A právě ochrana zdraví je v této době na nejvýš aktuální. Proto nás přirozeně zajímalo, jestli se seniori obrací na Senior Point i o pomoc s registrací na očkování proti onemocnění COVID-19. V době, kdy byl vyhlášený vlastně datum, kdy se mohli registrovat, tak začali sem do Senior Pointu docházet seniori starší 80 let. My je tady zaregistrujeme a vedeme si evidenci jejich PIN kódu, protože se stává mnohdy, že oni si neumí poradit třeba ani se svým mobilem, tak tímto jim tam pomáháme, vysvětlujeme, dáváme jim k tomu informace i v písemné formě, aby to měli. A v momentě, kdy jim přijde druhý PIN kód na mobil, tak můžou opakovaně sem zase zajít a my jim zarezervujeme konkrétní termín. Vyhledáme telefonní čísla třeba do nemocnice Písek, na očkovací centrum, nebo jim poskytneme telefonní číslo na taxík Maxík, který je schopný po jejich domluvě, tedy po domluvě s nimi, je tam odvést, nebo jim vyhledáme autobusové spojení. To znamená, pomáháme s tím prvním krokem z registrací a následně z rezervací termínu. Jsme ve spojení s panem doktorem Randákem, který je vedoucí očkovacího centra v Písku, který velice ochotně spolupracuje a poskytuje nám veškeré aktuální informace. Očkování v Písku se provádí v očkovacím centru v prostorách nemocniční rehabilitace. Pro lepší orientaci je to ta budova naproti vchodu do ortopedické ambulance. Do areálu nemocnice můžete vstoupit klasicky hlavním vchodem, nyní ale také i vedlejším vchodem z Budějovické ulice. Nemocnice opatřila všechny přístupové cesty přehledným navigačním systémem, takže budete-li se držet žlutých cedulí, nemůžete zabloudit. Bezbariérový vchod do samotného očkocentra je ve spodní části budovy a vše je logisticky vymyšleno tak šikovně, že jedním vchodem, tím dolním, vstoupíte a druhým, horním, budovu opustíte. Hned po vstupu se vás ujme nemocniční personál, který vám se vším poradí a nasměruje vás, takže centrem proklouznete jako nic. Kdyby stát dodal dostatek vakcín, zvládli by zde naočkovat tisícovku lidí denně. Tak jen doufejme, že se tak stane co nejdříve. Jinak se k očkování můžete objednat pomocí centrálního rezervačního systému, který najdete na crs.uzis.cz nebo registrace.mzcr.cz. Nebudete-li si s čímkoliv vědět rady, obraťte se na svého praktického lékaře nebo na písecký Senior Point, kde vám ochotně pomůžou.